Čuste lidi, vítám vás u nového tutoriálu na vlajky, jak si udělat třeba jakoby státní vlajky od různých druhů. Ukážeme si tak 9-10 vlajek, nejméně 10 tedy. Takže můžeme začít. Nejlehčí ze všech vlajek, pro mě tedy. No, prostě začneme, prostě americkou vlajkou začneme. Budeme potřebovat na to bílou vlajku, 4 šípkové červeně a 1 lapis lazulis. Barvy prostě. Tady šípkovou červený dáme tady. Do prdelky. No. Tak. Dáme, můžeme dát, nechceme, a ne do boku, dáme do boku, ale tak, jako, a máme z toho jako takovou americkou vlajku. Trošku mě štve, že tam nejsou tady ty hvězdičky, to mě strašně štve. Dobře, teďka další, ukážeme si Anglii. Na to budeme potřebovat modrou vlajku. Myslím, že vemte si radši tak. Pak ještě červenou, tak. Dobrý. Teď dáme vlajku sem. A teď nejdřív. Můžeme to udělat i jakoby tímhletím směrem, jak za chvilku budu dělat, třeba takhle. Šup. Šup. A šup. Ne. Tak. Teďka dáme takhle do kříže, že pak by se nám neudělal takový ten bílý odstín kolem té anglické vlajky, už to je britská vlajka, no. A pak dáme takhle doprostřed, možná i nahoru nebo do boku a vyjde nám z toho tady tohle. Tak. Teď nám vyšla z toho anglická vlajka, což už je povedený, protože tady už jsou aspoň ty bílý odstíny, jak jsem říkal. Kdyby se to dali takhle do kříže a zase takhle, jak jsem to dělal, tak to by vůbec nic z toho nevyšlo. Takže začneme další vlajkou. Zkusíme udělat, co se možná nepovede českou. Bude to ale jakoby takhle dolů. Bude taky takhle dolů. Všechny vlajky tady taky takhle dolů, pardon. Zbakuju se. Protože ta šipka se dělá jakoby nedá. Takže můžu vzít bílou. Bílou vezmeme. Pak se vezmeme 3 lapis lazulis a vlastně vezmeme několik červený. Tak, dáme si českou vlajku. První začneme. Dáme tam bílou vlajku. Myslím, že tady. 1, 2. Ne, sakra, fik to prdele. Šup. A teď myslím, že to dáme tady. A tady. Sakra, fix. Jako, jinak to nejde než takhle. Česká vlajka, jako se mi fakt moc nelíbí. Moc se mi jako, česká vlajka nejde prostě. Česká vlajka je děsná, to radši vyhodím. Fujky. Jsem se zvrtý. No, tady ještě budeme, jo. Načetl se mi ten letecky. To máte vidět na 8 vždycky. Začneme další vlajkou a to bude italská vlajka. Vezmeme si, můžeme mít limetkovou, ale já se vezmu kaktusovou, svoji oblíbenou. A pak červenou. Já jsem měl vzít 3 nebo. No já červenou na konci, já jsem už fakt, ale nemohla už ten. Tak, dáme bílou sem, nebo dáme spíš, to je jedno. Kaktusovou dáme nahoru. Šup, dáme tady. A červený dáme dolů. Máme italskou vlajku. Šup, tak to prdel. Myslím si tak jako, já to hraju na notebooku, takže když se to jako když občas kliknu jakoby postavit, tak mi nedělají zbůra. Tak, to máme italskou vlajku. Tak, teď můžeme udělat ještě třeba Jamajku si uděláme.
To si dám pryč. Takže vezmeme si, budeme potřebovat teďka, myslím, že zelenou, pak budeme potřebovat černou, 4 černý a to nevím, černou, myslím, že asi zkusím z ní povede jablka, uvidíme. To bylo takhle, šup. Ne. Musím exot se omlouvám, co je tam. Pana budu. No nic, tedy, ještě si vezmu nějakou černou radši. Tak, ještě jednou. Dám sem, dám to tady. Takže bude to černá, tak takže tohle nemám. Já vím, to není, byla to žlutá. Od Jamajky je žlutá. Takže dáme Jamajkovskou vajku, musím pak ještě vzít pampeličku. No, a to si musím ještě mám sem ještě a dám 1, 2, 3. Tak, mám Jamajku. Sem. Tohle vojku taky máme. Kdybychom si ještě vojku, se dá si ještě ukážu na Francii. Bude to Francie, takže na Francii budeme potřebovat já se vezmu asi 4 deští, jako náhradní třeba. A myslím, že je šalé tak, máme další vojku. Myslím, že Francii, myslím, že to také, jo, tohle je Francie. A si můžeme ještě na Ameriku, Jamajku. Přemýšlím, jako bychom si mohli tak ještě ukázat. Jakou? Lidi, já vůbec nevím. Ještě tady úplně stejný duch, který této vajky, akorát, že to datem takhle, to je asi nějaká cílená. Jako, myslím, tak mohli. Ještě státy máme. Jo, další. Japonsko. Jdu na kogo. Japonsko. Tak. Ale to bude potřebovat prostě jednu. A počkej, co to je? Tak, to bude že to se bylo to bylo jako by to byly špatný vojky, jenom by to úplně jsem by to viděl a jinak. Takže já si vezmu několik barů, vezmu si to, akidovo,
celou tu šedou. Šedou můžu dát takhle, to můžu dát šup. Takovou oranžovou. Můžeme celou dát takhle, třeba takhle si můžeme tady udělat, tady třeba, teď vezmu modrou, můžu udělat. Nebo bylo tak asi bylo, to bylo. Jo, tady, takhle jsem to udělal. Ne, tak, dobrý. Třeba žlutou můžu použít a teďka dám tohle jakoby rámeček z toho vytvořím. Šup, takový rámeček. Jo, tohle si můžeme ještě pak vzít. Můžeme tam dát dva tvář creepera, ale víc se mi líbí. Jakže tady nebude. Lepka white trkoslivce. Dám sem a tady dám white trkoslivce. A můžeme si dělat takhle pirátskou vlajku. To se mi hodně líbí, to white trkoslivec. Tak, třeba, teďka si ukážeme ještě další nějaké vlajky, jak můžeme udělat. Já jsem předtím dělal takový odstín, ale nevím už, jak se dělá. Jak to bylo ten odstín? Můžeme si děláme si dýně. Dýně se dělá, potřebuji oranžovou, takovou dýňovou, skoro dýně, no. Vezmu si oranžovou, kaktusovou mám a hlavu creepera. Takže dám oranžovou vlajku, dám kaktus, myslím, že to bylo, ne. Bylo to, myslím, že takhle. Šup, vezmu, dám creeperovou hlavu a takovou jakoby hnusně zamračenou dýni, jakoby. Prostě. No, tohle byly vzory, jako pár vzorů vlajek, jak se můžeme udělat, tutoriál. Takže děkuji za kliknutí, dejte please odběr, mějte se hezky a čus. Takže to byl vtip.